my jsme rádi za výhru, že v Kolíně se nám nevydává dobře, my jsme ten zápas začali velmi dobře. Už poločase jsme vedli o 30 bodů a vypadalo to, že Kolín se složí zbraně. Naopak v druhém poločase snížil sestavu, na prvním poločase vycházelo hodně tříbodových střel a v druhém poločase jsme se s nimi naopak velmi trápili. Ten se stíhá slovo na tom podržel útočný doskok, když jsme vlastně druhý šanci dali asi 16 bodů a díky tomu jsme ten zápas opět nechali zdramatizovat, i když samozřejmě, když se tým vyhrál z 30-bodového manka na 15, tak samozřejmě i diváci, kterých tak se dneska moc nebylo, ale byli slyšet, tak najednou začala trošku euforie u nich, ale myslím, nějakým Edmanem, Kubým Ukrajině nebo čím takovým jsme se zase uklidnili a zápas, který byl vlastně první počasem vůbec rozhodnutý, jsme dotáhli do nějakého úspěšného konce. Gratuluji Opavy, byl jsem dneska lepší o třídu nebo dvě. Prohráli jsme první poločasu zápas, v druhém poločasu jsme se zkusili, nebo pokusili jsme něco udělat. Že ten dojem bude lepší, něco nám se povedlo. Na konci jsme prohráli, řekněme, normálním rozdílem, ne jak to bylo, nebo jak to vypadalo v prvním poločasu. Prohráli jsme na doskoku, Opava měla 50 doskoků, mě 27 a spoustu krásných míčů a je to. Zasloužené vyhrála Opava, gratuluji, my jedeme dál. Tak dokázali jsme Kolín porazit, přestože nás trošku potrápili ve třetí a čtvrtí čtvrtině, obzvlášť Hlada, který se začal trefovat na konci, ale myslím si, že jsme to nepodcenili od první minuty a dokázali jsme to vedení udržet. Tak gratulace Opavě, byli od začátku mnohem lepší tým, v prvním poločase nás přeskákali na útočném doskoku. A i když druhý poločas byl od nás lepší, už jsme nedokázali dohrát ten jejich náskok.